Hinko, máte prodejnu s designovými svítidly. Poradíte nám, jak správně svítit v jednotlivých částech bytu? No, svítidla v podstatě pro každou místnost, ty nejlepší už jsou vymyšlený. Jsou vymyšlený a stačí je jenom aplikovat do jednotlivých místností. Takže třeba pro jídelní stůl už je nejlepší světlo vymyšlený a když se nepoužije to, tak je to vždycky krok zpátky anebo krok níž. Super, čím začneme? Začneme kuchyní, tam, kde se vaří. Kuchyň. Klasická situace. Většina národa používá spot, bodovka. Když se svítí přímo na pracovní plochu, tak se vytváří stín. Na stín se dá ještě zvyknout, ale horší než stín je odlesk. A všechno, co se v kuchyni používá, nůž, vidlička, i poklice skleněná má nerezový okraj a všechno vytváří odlesky. Kdežto tam, kde stín není, nedochází ani k odlesku. A takové světlo by mělo být na pracovních plochách. Takže do kuchyně zářivku ano. Do kuchyně zářivku ano a na místa tam, kde se pracuje. Pracovna, čtení, jestli je to čtení u stolu anebo čtení u sedačky, tak tam zářivku ano, protože to dělá měkké světlo. A měkké světlo nevytváří odlesky ani na bílých plochách a je to pro oko lepší. Světlo nad jídelní stůl. Světlo nad jídelní stůl by mělo svítit dolů, doprostřed a nahoru. Každá z těch úrovní se dá zvlášť regulovat. Víc nebo míň. Vy můžete používat různé kombinace. Dolů, nebo nepřímo dolů, nepřímo dolů, nepřímo nahoru, nebo všechny. Do paměťového místa si uložíte nejhezčí kombinace, které můžete mít nazvaný. Večeře při svíčkách, večeře s přáteli, s rodinou, to musí být jasno, anebo hrajem karty. Případně jinou hru, kde potřebujete tužku a papír, tak si přisvítíte dolů anebo nahoru. Pro výjimečné situace, Vánoce, narozeniny, je důležité, aby tabule, která se na stole rozprostře, skleničky, příbory, tak aby se blýskaly, protože to blýskání je ta výjimečná situace. Když svítí světlo přímo dolů, tak se sklenička blýská. Když se svítí na ní nepřímo, tak se neblýská. Takhle svítí zářivka, takhle svítí žárovka. Pro blýskání a zvláštní příležitosti Vánoce a narozeniny je důležitý, aby se blýskalo, ale když si u toho stolu chcete číst, tak potřebujete, aby tam ten stín nebyl, aby se stránky neodrážely, protože bílej text, bílá stránka a černý text se odráží. Takže je stín, není stín. Takže tady nahoře, respektive uprostřed v tom světle je klasická žárovka. Celé to světlo je osazeno klasickými žárovkami. Takže jste příznivce klasických žárovek. Ano. Z jakého důvodu? Z důvodu toho, že když se klasická žárovka stmívá, tak žloutne. Když se stmívá zářivka anebo ledka, tak nežloutne a má teplotu chromatičnosti stejnou. Tady si můžeme ukázat v praxi stmívání té klasické žárovky. Ano. Klasická žárovka je v podstatě, kde se žhaví wolframové vlákno. Tady je lineární halogen, se tomu říká, ale je tam pořád lineární vlákno wolframové, které když se rozžhaví, tak svítí v nějaké teplotě. A čím méně svítí, tím víc je barva žlutější. Když svítí na 10%, tak je to jako plamen svíčky. A plamen svíčky je příjemný pro relaxaci, protože jsme na to zvyklí jako lidstvo. Naopak, když se stmívá třeba LED dioda, tak ta má teplotu chromatičnosti, to znamená odstín bílé barvy pořád stejný. Takže čím svítí míň, nežloutne, ale zůstává stejně bílá. Což je vhodné pro práci. Pro práci hlavně večer, když se má ještě vnímat. Pro studenty například. Ví, že mají druhý den nějakou písemku nebo zkoušku, tak pro ně je to vhodné světlo. Přesunuli jsme se do koupelny. Jak řešit svícení u zrcadla? V koupelně u zrcadla je lepší světlo, které přichází ze stran, než ze zhora, protože když přichází ze stran, nedělá stíny pro muže proholení pod krkem a pro ženy prolíčení pod očima, když to svítí ze zhora, tak i pod očima, i pod krkem jsou stíny. Tak jsme se přesunuli k fiktivnímu ohníčku. Co to je? Já mám takovou teorii ohně. Lidi jako druh používají ke svícení a k vaření oheň 750 000 let. 750 000 let umějí zapálit oheň a vždycky ho zapalovali na zemi.
A jen posledních 130 let je to žárovka. 130 let žárovka a 750 000 let oheň. Proto je nám teplota chromatičnosti, ta žlutost toho svícení je nám příjemná, protože jsme vždycky do toho byli zvyklí koukat. Protože se to jmenuje boa lum, jako boa, co se dává kolem krku, tak tohle je svítící boa. A dá se u toho krásně číst, protože jsou obě dvě strany knihy rovnoměrně nasvíceny. To musí docela příjemně hřát. Ano, když někoho bolí v zimě za krkem páteř, tak si může dát boa kolem krku svítící a zároveň ho to hřeje. Já jsem tady u vás ve studiu našla lustr svých snů. Tady jsou úplně úžasný. Jenom nevidím tady žádný žárovky a vlastně žádný jako zdroj, odkud by to mělo svítit, takže svítí to? Ano, svítí to a ten zdroj je slunce, protože tato svítidlo vzniklo tak, že Ingo Maurer, designer tohoto svítidla, byl před 30 lety v Benátkách a viděl, jak slunce, které právě vyšlo, prosvítá skrz sítě, které vytahují rybáři ze svých loděk a odkapává z nich voda a každá kapka se třpytila jako křišťál.